Nejjednodušší způsob, jak si zažádat o potvrzení daňového domicilu, je přes portál Moje daně. Jsem tedy na webu mojedaně.cz a já si tedy můžu kliknout na online finanční úřad a přihlásím se do daňové informační schránky. Já používám přes datovou schránku, tak se mohu přihlásit přes datovku. Přihlásím se a potom si vyberu, kdo vlastně o to potvrzení o daňovém domicilu žádá. Tak já si vyberu tady tu právnickou osobu a mohu si dát tady nahoře formuláře a nový elektronický formulář. Tady potom si jdu níže a jdu tady na ty obecné písemnosti a zvolím si obecná písemnost určená pro podání orgánům Finanční správy České republiky. Tento formulář zvolím a protože už jsem přihlášená, tak se mi ty identifikační údaje moje tady doplní automaticky. A já akorát tady vyplním ty písemnosti a ty písemnosti je žádost o potvrzení daňového domicilu. Takže začnu psát a tady mi potom vyroluje seznam, ze kterého si mohu vybrat, o co vlastně žádám, nebo ten typ písemnosti. Takže my chceme žádost o potvrzení daňového domicilu. To si teda zakliknu, vyplníme místo vyhotovení a tady dole akorát vyplním fyzickou osobu oprávněnou k podpisu, což je třeba jednatel, protože já podávám za právnickou osobu. Takže tady vyplním teda jméno, příjmení a vztah k právnické osobě. Jo, zase tam je našeptávač, takže si zvolím. Pokud to bude sestavovat někdo jiný, na koho bychom chtěli uvést kontaktní údaje, tak potom k tomu slouží tady ty políčka úplně dole. Já to vyplňovat nebudu, takže já můžu jít tady na ty textové a jiné přílohy. A tady do té textové přílohy už potom stačí napsat jenom úplně obyčejně něco podobného. Žádám tímto o vydání potvrzení o daňovém domicilu na zdaňovací období 2023. Požadujeme to pro stát Polsko a vydané potvrzení zašlete elektronicky do datové schránky a napíšu tam tu datovou schránku, do které to chci poslat. Ta žádost má vlastně 3 náležitosti a ta první z nich je, že musím uvést období nebo zdaňovací období, na které žádám, nebo případně od kdy žádám. Ten druhý požadavek je, že musíme uvést stát, pro který je toto potvrzení vyžadováno. A třetí jako náležitost je, jestli chceme to potvrzení podat nebo dostat elektronicky, třeba do naší datové schránky, anebo případně písemně. Pokud toto mám vyplněno, tak mohu dát další stránku. A tady se už dostanu úplně na tu závěrečnou stránku, kde si mohu zobrazit protokol chyb, stáhnout si úplný opis v PDF-ku, anebo si stáhnout soubor pro odeslání prostřednictvím datové schránky. Takže pokud by někdo posílal přes datovou schránku, tak může stáhnout tento soubor, ale můžeme, protože jsme přihlášení v té daňové informační schránce, tak to můžeme poslat rovnou takhle prostřednictvím té disky. Takže to už potom záleží na každým, jaký kdo má preference. My se můžeme maximálně podívat, protože já to odesílat nebudu, tak se podíváme, jak ta žádost vypadá. Takhle vlastně ta žádost vypadá, je to úplně obyčejná obecná písemnost, kde je vlastně uvedená jenom žádost a popis vlastně toho, co chceme. Takhle to úplně stačí a na základě této žádosti nám finanční úřad už vydá samotné to potvrzení daňového domicilu.